večer, vážení přátelé. Vítáme vás na workshopu nebo dílně, která by měla shrnout debaty tohoto měsíce. Omlouváme se za zpoždění, za akademickou čtvrthodinku. A v úvodu vám připomeneme ta jednotlivá témata, tři, která jsme v tomhle měsíci probrali. Obvykle to děláme tak, že se potom rozdělíme na tři skupiny, které k těm tématům pak diskutují, ale vzhledem k tomu, že nás je poměrně málo dneska, tak možná to uděláme, že bychom se dostali všichni pohromadě. Já začnu tím tématem, které jsem měl na starost. Já to byla město a životní prostředí. Tam jsme měli dva hosty. Byl to architekt Milunič a Míša Pixová, sociální geografka. A bavili jsme se o urbanismu a o tom, jak souvisí vývoj měst vlastně s politickými a sociálními procesy. Míša Pixová mluvila o své studii, kterou vypracovala na téma gentrifikace, což znamená vlastně určitý přerod dříve zanedbaných částí města tím, že se stanou módními, tak to přitahuje potom nějaké střední vrstvy a vlastně ta čtvrť se promění tak, že se do ní investuje a ti původní obyvatelé, ti chudí, kteří tam dřív bydleli, jsou vytlačeni, protože ceny všeho stoupají. Ona ukazovala nějaké příklady, které nastudovala ve Spojených státech, ale mě pak napadlo, že třeba v Praze je takovým příkladem Karlín, který po záplavách vlastně z takové opravdu chudé čtvrti se teďka stává takovou módní čtvrtí. Podobné příklady se tady uváděly z Berlína a tak dále. Pan architekt Milunič tento vzal ze své zkušenosti z mnoha světových měst, kde realizoval své projekty. Připomněl třeba příklad Paříže, kde ty slavné bulváry, které dnes všichni obdivují, vznikly vlastně jako opatření proti revolučním vzpourám, protože když v Paříži vždycky bylo nějaké povstání, tak v těch úzkých uličkách se to dalo dobře zabarikádovat, ale když tam udělali ty velké bulváry, tak ta armáda se tam rychle dostala. Takže takové souvislosti toho urbanismu obvykle nevnímáme. Samozřejmě pro tu dnešní dobu je, nebo pro to naše celkové téma toho současného semestru je otázka privatizace toho veřejného prostoru a toho, jak vlastně ti obyvatelé, občané mohou ovlivnit to, co se s jejich městem děje. Takže jsme se dotýkali taky otázek korupce. Mluvilo se tady o Prague Watch, paní Pixová je v tom také zaangažovaná. Takže to budou tak ty okruhy, které bychom mohli diskutovat. Dobrý den, já jsem tady měl téma vlastně před týdnem a to bylo téma vlastně, co my jako občané můžeme dělat proti privatizaci toho veřejného prostoru. Čili téma jaksi trošku podobné tomu, o čem hovořím Jiří. A byl tady z právního servo, vedoucí právního servisu organizace Arnika, právník pan Šedina, a byl tady zástupce občanského sdružení Mochov město pro život. A promítali jsme tady film o té mochovské problematice, což byl taková vlastně kritika. Byl to film, který popisoval záměr koncernu RWE vybudovat tam Mochova mezi Mochovem a Čelákovicema, což je docela tady hustě zastavěná oblast, velikou paroplynovou elektrárnu, které vzniknul tedy odpor. Na základě toho odporu byl natočen film, který tady byl prezentován.
Nicméně RWE potom od toho odstoupilo, nebylo úplně z toho filmu ani z diskuze patrné, jestli to bylo jako pod tlakem tedy těch občanských obstrukcí, jako spíš tedy pod tlakem nějaké ekonomické nevýhodnosti současné, nebo toho, že vlastně Česká republika má přebytek elektřiny v tuto chvíli taky díky hospodářské recesi. Ale v tom druhém případě se jednalo tedy o možnosti, no pan Šedina referoval o možnostech, jak jako občané, co můžeme dělat, když se objeví taková nějaká stavba nebo záměr stavby v našem okolí. A vlastně poukazoval přesně jenom na ty právní postupy, na to, že můžeme se ozvat, můžeme zakládat různá sdružení a můžeme se jako občané nebo jako členové různá sdružení se můžeme ozývat v předúzemných rozhodnutích nebo v těch jednotlivých fázích, které potom vedou, předcházejí tu vlastní stavbu. Potom, když už je všechno přiklepnuto, tak nemůžeme asi dělat mnoho více. Bohužel tady nezaznělo trošku jako hlubší analýza, třeba nebo mě to osobně chybilo, hlubší analýza nějakých třeba jiných akcí, než jenom tedy těch úplně zákonných kroků. Ale možná, že se k tomu dostaneme třeba v této diskuzi. Tak nakonec vlastně to první téma, který jsme měli, což bylo krajina, zemědělství a životní prostředí, kde jsme měli dva experty na tuhle problematiku. Petr Tuček, což je expert na zemědělství, který se tím dlouhodobě zabývá, mluvil o tom, jak se zemědělství vyvíjí v těch posledních dekádách, především po druhé světové válce a kam směřuje, mluvil bourá některé mýty, na druhé straně otevírá některá nová témata, právě ukazoval na to, jak vlastně v českém zemědělství mizí třeba umělá hnojiva, protože se hnojí čím dál míň. Nicméně zase jako ta krajina se zastavuje, takže to přicházíme o spoustu orné půdy a to zemědělství se také proměňuje, protože se vlastně ta intenzifikace, která proběhla v 90. letech, byla vlastně mnohem silnější než ta intenzifikace zemědělství, která proběhla jak po kolektivizaci, tak během té celosvětové zelené revoluce v těch 70. letech, ty obrovské scelené pole, které máme v současné době, vlastně nemají precedent v historii. My jsme se smáli toho reálného socialismu, tady máme těch malých polí, tak to jsme furt ještě nevěděli, o čem mluvíme, nicméně podobná situace je třeba v bývalém východním Německu, kde vlastně ta družstva taky byla zprivatizována nebo byly převzaty obrovskými soukromými firmami a došlo k obrovskému zcelení těch území. To se právě také ukazovalo v tom prvním příspěvku od pana Zámečníka, který je autorem nebo spoluautorem petice za krajinu udržitelnou a zdravou, kterou podávali v českém parlamentu a byla přijata aspoň v rámci petičního výboru. Zatím uvidíme, jak to bude dál. A tam právě mluvil o tom, jak vlastně ta současná podoba zemědělství a ta měnící se krajina ohrožuje živočišné druhy a nakonec vlastně celou tu, když to přeženu, biosféru, ve které žijeme. No. Prosím. Kromě divočáku, no to je taková ta myslivecká trojčlenka, že jo, divočák, jelen, bažant, což je a všechno ostatní nepřítel. Nechci kritizovat všechny myslivce, to rozhodně ne, ale bohužel jako tímhle směrem se to velmi často ubírá. Takže já si myslím, že ta diskuze byla zajímavá, byla taky jako hodně expertní, ukazoval tam, hlavně Petr Tuček tam mluvil hodně v číslech a ukazoval na to, jak částečně je ohrožena teda potravinová soběstačnost České republiky, která ovšem minimálně v těch finančních číslech vlastně tady nikdy nebyla, jo, ani za první republiky, Česká republika jako v té bilanci nebyla vlastně potravinově soběstačná. Takže teď je otázka, jak vlastně se budeme ubírat
dál, jakým způsobem tu zemědělskou, ale i další krajinu budeme tvořit tak, aby zajistila jak důstojný život pro ty její obyvatele, tak tedy nějakou produkční hodnotu pro nás, pro všechny.